Nebylo to dobrý, nebylo. Tady to je veřejný call-out České poště. Nesnáším vás. Takhle dostaneš. Kámo, neodmluvej. Co pro vás? 50. Naschle. Hodně ovlivňuje tady ten příběh, jsem pasivní. Šokující, já vím. Dáme 69, ne, dej si odchod. Čus, já jsem Dima, možná mě znáte z TikToku, možná mě neznáte, teď mě poznáte. Oba moje rodiče, teďka i mamka mě podporují naplno. Jdu vám odpovědět na pár otázek. Ty to bude znít jako strašný kliše, jo, ale že to bude dobrý. Vím, že to říká hodně lidí, ale fakt to bude dobrý, protože já v 15 jsem fakt jako nevěděl, co se životem, což upřímně kdo v 15 ví, co se životem. A já jsem byl fakt jako ztracený hodně. A strašně bych chtěl se vrátit k mému 15letýmu já a říct mu, bude to dobrý. Podíváš se po světě, prostě všechno dobrý, budeš mít hezký auto, budeš mít spoustu přátel, všechno prostě bude tak, jak má být. Chce to čas, někomu to trvá díl, někomu ne. Dej si cígo si nedávej, je ti 15, ale klídek a všechno bude dobrý. No, momentálně studuju na Unipu komunikace a média. Přešel jsem z biznesu, začal jsem biznesem se zaměřením na marketing, protože tomu marketingu se jako věnuju, ale pak jsem přešel na komunikaci a média se zaměřením na marketing, což mi přijde, že mi je bližší. A živit, no, tak dokud to půjde, tak bych se rád živil sociálníma sítěma nadále, protože to si myslím, že je fakt jakoby vysněná práce. Samozřejmě, že to nebude navždy, že jo. Jednoho dne přijde downfall a už nikoho nebudu zajímat. A já jsem na to připravený. Proto studuju, proto chci ten titul. A až budu irelevantní, tak budu třeba dělat marketing někde v kanclu a budu spokojený se svojí 9 to 5, pít si kafíčko, vezmu si 3 sick day za rok a budu dobrý. No, nejdřív jsem si dal rok pauzu vlastně postřední, protože nechtěl jsem nějak na vysokou. Říkal jsem si, já jsem odmaturoval a byl jsem takový, že dobrý, zvládli jsme to. Už nevíc. Ale pak jsem narazil vlastně na Unip. Narazil jsem na ty všechny programy, co nabízí, a Unip jsem si vybral, protože když mi bylo třeba 19, 18, tak nějak, já jsem maturoval ve 20, by the way, tak jsem tam byl na TEDx Unip, vlastně to je x let zpátky, ani nevím jak, třeba 2019, jo, 2019, tak jsem tam byl na TEDxu, protože moje kamarádka tam mluvila, takže jsem byl na tom kampusu Unipu a mega se mi to zalíbilo, vlastně líbila se mi ta škola celkově a od té doby mám Unip jako v povědomí. Vždycky jsme se o tom tak jako ve škole bavili, prostě, já nevím jak to říct, ale třeba na střední, ta naše střední nebyla zas tak úplně ideální, a když jsme tam vtipkovali o tom, jaký to tam je, že něco tam nefunguje, tak jsme vždycky byli takový, že no jo, není to Unip. Takže jako ten Unip byl vždycky v povědomí a nemyslel jsem si, že na něm skončím, ale skončil a jsem za to moc rád. Zaujal mě ten americký titul právě, proto jsem do toho šel, protože mnoho dne se chci, nevím jestli navždy, ale třeba aspoň na nějakou dobu odstěhovat do Ameriky a myslím si, že ten americký titul mi v tom opravdu hodně pomůže. Já jsem to řekl všem, když mi bylo 14, 15, vím, že to bylo na přelomu, ale oba moji rodiče to věděli už, když mi bylo 14. Mamce jsem se to tolik nebál říct, protože ta tomu byla vždycky víc taková otevřená. Teďka je prostě starší škola, takže tomu jsem se to mega bál říct, ale vzal to taky mega v pohodě. Takže nakonec to proběhlo všechno dobře, no. Pamatuju si, že můj coming out ve třídě proběhl tak, že jsem prezentoval něco a mluvil jsem tam o manželství pro všechny. Já jsem v tu chvíli měl úplně impuls to už prostě říct, stejně se to o mě tušilo, protože se mi jakoby na škole smáli a takhle, ale já jsem v tu chvíli jsem prostě prezentoval a řekl jsem, no a manželství pro všechny, to se týká i mě. Něco takového jsem tam zandal a ta třída byla taková, že... A od té doby se to pak vlastně rozkřiklo, rodiče to věděli, jsem strašně rád, že jsem to udělal vlastně tak brzo, protože od té doby, co to ví všichni, tak už nemusím nikomu nic vysvětlovat, všichni to jako, takhle všichni to poznají na první pohled, co si budem, jako nebudu se tady hrát na nějakýho alfa samce, jako asi to jde poznat, je super pocit nemuset nikomu nic vysvětlovat. Moje opravdové jméno je Ivo Růžička. Těší mě. Nickname Dima. No, původně, když jsem začal dělat drag vystoupení, co jsem dělal ještě pár let předtím, než jsem dělal vůbec sociální sítě. A na sociálních sítích jsem si už udržel jenom Dima. Ale moje drag jméno je Dima Arrest. A to vlastně vzniklo z toho, že Dima, když si vezmete dime, to je desetník. Jako něco on a dime znamená jako levně. Že drag on a dime, dinner on a dime, to je jako levná večeře a takhle. A vlastně proto tím, že když jsem začal dělat drag a byli jsme mega chudí a já jsem prostě pracoval 12, abych si mohl koupit třeba paruky a boty. Tak jsem se pojmenoval Dima, protože jako dime, protože jsme byli prostě brou. Potom Arrest, tak to vzniklo z toho, že jeden člen mý rodiny tak byl zatčen, strávil nějakou dobu ve vazbě a tím, jak jsem vlastně byl bez toho člena, nechci říkat, kdo přesně to byl, tak jsem se tomu dragu začal jsem se o něj zajímat. Není to jako, nebylo to dobrý, nebylo. Bylo mi 15, je mu taky 15 a byl to můj první kluk, já jeho. Takže my jsme vlastně oba do tohohle šli spolu poprvé, což si myslím,
myslím, že bylo krásný a samozřejmě jsme nevěděli, co dělat, takže nikdo jako to nedokončil, jestli se chápem, prostě jsme to nechali nějaký metě. Bylo to fajn, pak jsme ale se na to prostě vykašlali a šli jsme koukat na film nebo něco, protože nám to prostě nešlo. Myslím si, že jsem svůj první sex prožil skvěle, protože to bylo s někým, koho jsem měl fakt rád. Bylo to naše poprvé, nás obou, takže si myslím, že taky vlastně ideální. Pasivní agresivita, když odmlouvají a když jsou nepříjemný na prostě obsluhu, ať už je jakýkoliv zákaznický servis prostě. Já mám kolikrát co dělat, abych se držel jako hlavně s Českou poštou. Tady to je veřejný callout České poště. Můžu? Nesnáším vás. Ne, furt mi něco ztrácí, furt mi všechno posílají zpátky a já tam vždycky přijdu na tu poštu a už ve dveřích si takhle prostě prokřupu klouby, že jdeme se prát reálně. Ale pak tam přijdu na tu přepážku a je tam někdo, který za to reálně nemůže prostě. Takže já jsem vždycky takový, že nezlobte se, já teď možná budu jako takovej jako naštvaný, ale fakt to není na vás. Vždycky jim to řeknu oni. Pohodě. Díky, že to aspoň říkáte, říkám dobrý. Ale prostě nesnáším, když jsou lidi. Já třeba kolikrát, když mám směny v baru, nesnáším, když třeba někomu řeknu, kolik vás bude. Oni dva a já, tak jsem testul pro dva. A proč si nemůžeme sednout tam dozadu? Takhle dostaneš. Kámo, neodmluvej. To mě, ježišmarja, nesnáším to. Já jsem to říkal na TikToku nedávno, já kdybych měl vlastní bar, tak se s nima absolutně necrcám. Takhle by dostali všichni. Takhle by špatně by se na mě podívali, tamhle jsou dveře naschledanou. Zkuste to znovu. Nesnáším pasivně agresivní lidi. Takový to, a to strašně dělali třeba, já nevím, všichni to dělají reálně. Něco řeknete, nevím, oni. Jasný. Takhle, když mi někdo řekne jasný, tak normálně mám flashbacky na druhou světovou válku, kterou jsem nezažil. Takhle, nesnáším, já vím, že jsem sám řekl xkrát, že vyloženě nesnáším Česko, ale jak když to říkám, tak je to možná trošku přepálený. Ne, že nesnáším, ale přijde mi, že mě hrozně jako zklamalo v nějakých věcech a hlavně minulý léto to bylo poprvé, co jsem fakt jako vypadl z Evropy na 4 měsíce a prostě viděl jsem, že svět funguje i jinak. A i když v Americe je se spoustu chyb prostě, který tady máme milionkrát lepší, ať už zdravotnictví, ať už všechno, tak nemám rád českou mentalitu lidí, nemám rád i to podnebí tady upřímně, mírný, ne díky. Nemám tady rád jako spoustu věcí, ať už se to týče jenom celkově nátury těch lidí. Spoustu lidí říká, že Američani jsou fake nice, že jako, že jsou prostě falešní, že se na vás usmívají, ale oni jako jsou fake trošku, ale ne jako, že by vás pak pomlouvali za zády. Vy přijdete, je rozdíl, když ráno přijdete do kavárny a pozdraví vás tam prostě bariska, je taková, že dobré ráno, jak se máme, sluší vám to dneska, prostě co si dáte s úsměvem, prostě poděkujete si, mua, mua, prostě pomalu obejmete se, úplně vezmete si hypotéku navzájem, nevím, prostě rozloučíte se, než když tady přijdete, co pro vás 50, naschle. Vždycky jsem chtěl Ameriku aspoň navštívit, to byl jako takový můj sen od malička prostě. A když jsem právě nastoupil na UNIP, tak jsem si říkal, tyjo, já můžu jít na Work and Travel, protože to je program, který můžou využít jenom studenti vysokých škol. Vzpomněl jsem se na to, že kamarádka na tom byla a opět měla brutální zážitky, říkám, yes, let's go, tak jsem se přihlásil na Work and Travel, což je vlastně program, kde 3 měsíce pracujete, měsíc cestujete, takhle jsem se vlastně k tomu dostal. Takže nebyl jsem tam, byl jsem na neimigračním vízu, na J1, ale měl jsem pracovní povolení, takže jsem tam mohl prostě ty 3 měsíce pracovat, vyloženě dneska jdu platit americký daně. Nevím, přijde mi, že jsem se jako vyzkoušel, že jsem měl jako zkušební verzi toho života tam, protože lidi mi říkají, jako byl jsem jenom 4 měsíce prostě, já jsem jako, že to sice jo, ale fakt jsem tam jako pracoval, jako žil jsem tam ten místní život, chodil jsem tam prostě do krámu, jezdil jsem tam busem, nevím, jako že prostě nebyl jsem tam na dovolený vyloženě, ale fakt jsem tam jako byl zabydlený a pracoval. A myslím si, že to je brutální rozdíl, než když bych tam jel i na ty 4 měsíce, ale jenom jako turista. Takhle jsem poznal tu jako morálku pracovní, která je tam teda jako šílená, protože tam jako práce je pro ně všechno. Přijde mi, že v Česku máme mnohem větší benefity, ať už dovolená, ať už nemocenská, takovýhle věci, to tam neexistuje. Bylo, že nemocenská je sprostý slovo. Já upřímně ani nevím ty názvy. Jediný název, co vím, tak je 69. Já to nesnáším, to je strašný. To je vyloženě, nechápu, kdo to vím. Dáme 69, ne, dej si odchod. Fakt nedáme. Já nevím, tak jako řeknu tady, to hodně ovlivňuje ten příběh, jsem pasivní. Šokující, já vím. Já mám rád, když jakoby jsem na zádech, týpek je nade mnou, dělá veškerou tu práci, prostě chápeme se, a já jako tak dám nohy kolem něho. Nevím, jak to popsat. Nevím, jak se jmenuje ta poloha. Ale prostě ležím na zádech, týpek nade mnou. A já si pamatuju, že jsem úplně křičel, já jsem prostě volal všem kamarádům, říkám, to není možný, prostě mi se to splnilo. Budu tam mít manžela, budeme mít 2 psy, zlatýho retrievera a Yorkshire. Já občas po nocích koukám na takový fakt jako realitní porno. Rozbrečí mě strašně moc věcí. Mám plastiku, kamarádi mě za to nesnáší. Není pro mě třeba důležitý, aby měl peníze. Jako fakt není. Já to vemu, když tak. Budu tam v 5 ráno, budu na hovna. No, já si myslím, že jsem to řekl až. Díky, že jste sledovali Close Friends se mnou. Můžete mě sledovat na TikToku a na Instagramu Dima Arrest. Budu se na vás těšit někde.
nevím kde. Vy sami nevíte, nikdo nevíme, kde se potkáme, někde se možná se nepotkáme. Mějte se krásně, čus.